Předsedkyně, teď jste to trošku pomíchala, já jsem chtěl reagovat na to hlasování, dobrá. A já se musím důrazně ohradit proti tomu, že jste tady zamázli obecnou rozpravu k tomu, že chcete okrást 3,5 milionu důchodců v průměru o 1 000 korun měsíčně. Protože konečně... Sami od samých vládních poslanců jsem tady slyšel opakovaně před chvílí, že konečně jsme u toho zákona, že konečně jsme se dostali k zákonu. No tak já jsem očekával, že teda o tom budeme diskutovat, o tom, že tedy chcete okrást 3,5 milionu důchodců, invalidních, starobních, vdovských, sirotčích. My se k tomu prostě chceme vyjádřit, vy nás chcete umlčet, vy tady chcete scenzurovat opozici, my tady zastupujeme obě opoziční strany miliony voličů a vy nám neumožníte mluvit k zákonu, když se teda otevřela obecná rozprava. Já proti tomu důrazně protestuju, já si myslím, že to je úplně v rozporu s jakýmkoliv chováním vůbec poslanecké sněmovně. No a já bych rád k tomu ještě dodal, že samozřejmě poslanecký klub SPD trvá na tom, protože teď jste si prohlasovali, že bude jenom podrobná rozprava. My jsme podali 102 pozměňovací návrhů a důrazně vás varuju, abyste omezovali naše poslance v tom, aby zdůvodňovali pozměňovací návrhy, protože vidíme tu klauzuli, že můžete vaší vládní většinou nás tady válcovat, že si prohlasujete 5 minut na poslance, že může mluvit. Já předtím důrazně varuju, protože veřejnost se prostě musí dozvědět, že vládní pětikoalice ODS, TOP 09, STAN, KDU, ČSL a Pirátů chce okrást 3,5 milionu důchodů od června o tu zákonnou valorizaci. My o tom prostě chceme mluvit, veřejnost to musí vědět a musí vědět, že SPD tady bojuje proti tomu, je nás jenom 20 proti 108 vládním poslancům. Takže já vás chci tady důrazně požádat, přestože vidíme tu vaši aroganci vůči těm 3,5 milionu důchodců, já vaši aroganci zkousnu, to je v pořádku, já jsem bojovník a já stejně neustupuju. Já jsem zvyklý jít buď dopředu, nebo šikmo dopředu, ale nikdy ne dozadu, takže to je v pořádku. Ale pak stejně upravím ten krok dopředu, takže to je jenom, abych se vyhnul té překážce. To znamená, já jsem chtěl na to říct, takže my trváme na tom, že našich 20 poslanců podalo 102 pozměňovací návrhů, my je potřebujeme zdůvodnit a máme na to právo zdůvodnit naše pozměňovací návrhy, máme právo je načíst, ne že ne, ale prostě nelze naše pozměňovací návrhy za A načíst během 5 minut a za druhé, já bych byl velmi nerad a důrazně předtím varuju, aby se omezovaly přednostní práva, protože já jsem se konečně dostal teda, byť jsem teda nerad, já jsem sám navrhoval, aby se hlasovalo až v neděli ve 20 hodin, kdy jsem tušil, že už bychom mohli vládní pětikoalici vysílit a že už bychom vás mohli zlomit na sílu. Bohužel můj návrh tady neprošel. Dobrá, dostali jsme se do té fáze trošku dřív, než jsem tedy si přál, ale prostě trvám na tom, aby my s přednostním právem jsme se mohli plně vyjádřit k tomuhletom vašemu asociálnímu zákonu. Mimochodem k tomu, jak jsem tam přihlášen, já teďka mluvím k hlasování. Tu moji přihlášku s přednostním právem využiju až zítra, protože my samozřejmě předpokládám, že si vezmeme pauzu na poradu poslaneckých klubů, protože tohle to je nehorázný, co tady předvádíte. To je nehorázný a my se prostě potřebujeme poradit. Já nevím, jak poslanecký klub, ano, ale předpokládám, to se vyjádří paní předsedkyně druhé opoziční strany, předsedkyně klubu, ale prostě my se ještě musíme poradit nad tím vaším postupem. To znamená, očekávám, že to bude zítra samozřejmě a hlavně důrazně varuju před tím, abyste omezovali to načítání těch pozměňovacích návrhů, protože to teda už by bylo za hranou. Takže já za sebe říkám, že je to absolutní nehoráznost, že jste neumožnili poslancům, nejenom, že jste desítkám poslancům neumožnili se dokonce vůbec vyjádřit ještě k věci. Dokonce vůbec, co jsme tady od úterý. No to je teda neuvěřitelný, že poslanec, který je přihlášen a už je tady třetí den přihlášen, tak vy normálně neumožníte ani, aby se vyjádřil k té věci. A evidentně neumožníte ani teď. To znamená, no tady máme spoustu poslanců v poslaneckých klubech. To znamená, já opravdu říkám, že je to nehorázný, že jste zamázli obecnou rozpravu. Přitom já bych čekal, že vy se nebudete stydět za to, že chcete okrást 3,5 milionu důchodců. Ale vy dokonce se stydíte za to, aby se o tom veřejně diskutovalo.
Vy to chcete cenzurovat, aby jakoby o to veřejnost se nedozvěděla. Ale to teda ne. My děláme všechno pro to, aby všichni veřejnosti se dozvěděli, co jste udělali 3,5 milionu důchodcům, respektive co se chystáte udělat. Takže já důrazně proti tomuto protestuju a budu dál tady bojovat za SPD ze všech sil proti tomu, abyste okradli ty důchodce. Děkuju.